chtěli bychom se dneska věnovat dvěma základním tématům. Tím prvním je léková politika, respektive úhrady léčiv, které stanovuje SÚKL, Ministerstvo zdravotnictví. Druhé téma, jak již bylo avizováno, je dostupnost léčebného konopí. Já bych začal nejprve tedy těmi úhradami léčebných přípravků. Jak se hovoří o tom, že zdravotnictví je finančně na tom velmi špatně, že úhradová vyhláška ministerstva zdravotnictví bere nemocnici miliardy a ty jsou dneska na tom velmi špatně a některé z nich jsou před kolapsem, tak je zajímavé, že vůči farmaceutickým firmám je ministerstvo zdravotnictví velmi velkorysé a tam utíkají miliardy, které podle našeho názoru by mohly sloužit právě nemocnicím a právě tam, kde to zdravotnictví potřebuje. Já uvedu několik konkrétních příkladů a několik čísel. Ve srovnání let 2011 a 2012 stouply náklady zdravotních pojišťoven na léky na recepty o více než 7%, to je o 2,3 miliardy. Nedá se to dávat na vrub jenom růstu DPH, protože například lékům, které kupují nemocnice, takzvaným zulpovým lékům, tam ty náklady klesly o 0,5 miliardy korun. Když se podíváme na konkrétní kroky ministerstva zdravotnictví v těch letech 2011, 2012 i v letošním roce, tak se vůbec nedivíme tomu, že k těm zbytečným nákladům dochází a že ty peníze chybí. Podle našeho názoru tam jsou tři konkrétní zdroje, kde peníze utíkají. První je v tom, že v závěru roku 2011 vydalo ministerstvo zdravotnictví vyhlášku, kterým upravuje výpočet úhrad léčivých přípravků, která je mnohem benevolentnější vůči farmaceutickým firmám než ta předchozí. A v podstatě to vede k tomu, že při přeceňování těch léčivých přípravků SÚKLem je ta úspora mnohem menší, než by byla při použití toho původního vzorečku. Uvedu konkrétní příklad. Lék atorvastatin, který je používán na snižování vyššího cholesterolu a v prevenci ischemické choroby srdeční, tak při použití, kdyby byl v platnosti ten původní mechanismus, tak by zdravotní pojištění ušetřilo víc než 600 milionů korun. Díky tomu, co ministerstvo zdravotnictví udělalo, je ta úspora jenom 200 milionů. Takže systém veřejného zdravotního pojištění díky tomuto kroku ministerstva neuspořil 400 milionů korun. Dámy a pánové, a to je jeden jediný lék. Další konkrétní příklad, to jsou aukce na léčivé přípravky, které jsou uvedeny v příloze zákona o léčivech, kde pan ministr Heger v roce 2011 uváděl, že se chystají na aukce těchto léčiv a že to každoročně systému ušetří 5 miliard korun. Kdybych se vás zeptal, kolik těch aukcí do k dnešnímu dní ministerstvo udělalo, tak odpověď je taková, ani jednu. Byť zdravotní pojišťovny žádali provedení těchto aukcí, byť ministerstvo se holedbalo, že tak bude činit, nebyla provedena jediná aukce. Nabízí se otázka, proč tomu tak je, jestli jaksi nebyl čas uspořit těch 5 miliard, nebo jsou zatím jiné důvody, to byste se asi měli ptát vy. No a třetí konkrétní příklad, kde liknavost ministerstva a SÚKLu vede k tomu, že systém vydává zbytečné peníze, je takzvané revize úhrad, kde ze zákona je to SÚKL povinen učinit do konce roku 2013. Týká se skoro 10 000 léků a mělo by to být zhruba 1 000 správních řízení. Přitom zahájeno bylo od toho roku 2011 těch správních řízení něco přes 100, pravomocně ukončených podle informací SÚKLu na jeho stránkách, jich bylo 7. Takže 1% z toho, co by mělo být učiněno. My odhadujeme a experti, kteří se tím zabývají, že tady vznikají ztráty systému veřejného zdravotního pojištění 5 až 7 miliard korun. Kdybychom se drželi té spodní hranice, těch 5 miliard, myslím si, že kdyby tyto finance systém jel, tak se zdravotnickým zařízením asi dýchá lépe. Takže to bylo to první téma, které jsem slíbil, a druhé, tak jak bylo avizováno, léčebné konopí. Asi není tajemstvím, že dostupnost zdravotní péče a dostupnost léčivých přípravků je dlouhodobou programovou prioritou sociální demokracie a že o to vedeme spoustu bitev a válek, aby pacienti péči zajištěnu měli.
A podobné je to u léčebného konopí, kdy to bude tento týden již 4 měsíce, kdy parlament přijal zákon o léčebném konopí a kdy zákonodárci napříč politickým spektrem se rozhodli, že léčebné konopí považují za přínos pro naše pacienty a že by ho měli mít dostupné. Musím říct, že od začátku postoj pana bývalého ministra Hegera k léčebnému konopí byl velmi negativní, nicméně parlament tento zákon přijal a myslím si, že ministerstvo je od toho, aby ho zrealizoval. Nicméně, co se děje od té doby, co zákon vstoupil v platnost, ukazuje na to, že ministerstvo se rozhodlo, že zákon bude obstruovat a že dokáže všem, že léčebné konopí naši pacienti nepotřebují a že ho nebudou mít. Konkrétně uvedu několik příkladů, jak to ministerstvo činí. Na prvním místě jsou to legislativní obstrukce. Ten zákon předpokládá, že ministerstvo vydá několik podzákonných norem, aby zákon mohl reálně vstoupit v platnost a léčebné konopí se dostalo našim pacientům. Většina těch podzákonných předpisů dodnes nebyla vydána. My jsme velmi rádi, že mediální tlak vás, novinářů, a možná i avizovaný vstup sociální demokracie do tohoto tématu pohnul pana náměstka pro legislativu Plíška, že tedy oznámil, že 1. srpna ta vyhláška prováděcí o léčebném konopí vstoupí v platnost. Nicméně podle informací, které máme, co obsahuje, je to tak, že ta vyhláška, tak jak je koncipována, je vadná a stejně přístup k tomu léčebnému konopí neumožní. Bez jakékoliv vědecké oponentury stanovuje maximální měsíční dávku na pacienta 30 gramů. O nesmyslnosti tohoto čísla vám pak řekne blíže pan přednosta Votava. A co je zcela zásadní, tak ta vyhláška uvádí 4 konkrétní formy toho léčebného konopí. A představte si, že shodou náhod přesně tyto 4 léčebné formy má jedna jediná holandská firma, která ho vyrábí. Nikdo jiný na světě se do těchto forem nedostane. Jaký bude důsledek toho? Je to samozřejmé, bude tady monopolní prostředí a holandská firma si bude určovat, jaká cena léčebného konopí pro české pacienty tady bude. Další věc, která je zcela zásadní, ten zákon počítá se vznikem takzvaného registru léčivých přípravků s omezením, což je počítačový informační systém, bez kterého v podstatě podávání léčebného konopí nemůže být umožněno. A podle stránek SÚKLu dodnes nebylo vyhlášeno výběrové řízení na tento registr. Takže když tady slyšíme z ministerstva, že v září bude léčebné konopí dostupné pacientům, tak buď to není pravda, anebo se ministerstvo chystá porušit zákon a dá to bez výběrového řízení nějaké vybrané firmy. Konec konců, jak víme, TOP 09 s tím má velké zkušenosti. Na MPSV možná poučili kolegy ze zdravotnictví, jak to udělat. Ale myslím si, že otázka, jak to tedy bude s tím registrem, je tady na místě. Další věc, SÚKL vydal takzvané opatření obecné povahy, kde v podstatě zakazuje zdravotním pojišťovnám, aby léčebné konopí hradili zdravotní pojišťovny. Přes celou plejádu nesouhlasných stanovisek odborníků, nejen lékařských, ale i lidí z protidrogové scény, na tom ministerstvo trvá. No a co je zcela zásadní, co v podstatě znehodnotí ten zákon, to je cena, jaká se předpokládá, že léčebné konopí tady bude mít. Jak už jsem řekl, ministerstvo tady nastavuje monopol holandské firmy a předpokládá, že 1 gram toho léčebného konopí bude stát 300 korun. Když tedy vememe už tu podhodnocenou spotřebu 30 gramů, tak ten nemocný pacient, většinou senior, by měl měsíčně platit až 9 000 korun. Pokud by ta spotřeba byla reálnější, a podle nás to tak má být, tak by to bylo až 20 000 korun. Dámy a pánové, já si opravdu myslím, že toto je evidentní výsměch ministerstva zdravotnictví parlamentu, který přijal zákon, že léčebné konopí má být dostupné. Chci vidět davy nemocných pacientů, kteří budou platit 10 000 měsíčně z vlastní kapsy. A je to výsměch pacientům a je to výsměch celé české veřejnosti. Takže já bych chtěl vyzvat nového pana ministra Holcáta, aby v tomto zjednal pořádek, aby opravdu ministerstvo nesabotovalo zákon, který přijal parlament,
Když si vezmeme jiná vyjádření představitelů TOP 09, že parlament je ten, který rozhoduje a že exekutiva se mu má podřídit, bylo by dobré, kdyby takto činilo i ministerstvo zdravotnictví.